z toho startu, tedy ve 13:38 minut. Dále tady bude také Stanislav Nový a Petr Čechvala. Jedou na terénních vozidlech stereové vybavení. No a jako poslední pak pojede František Svoboda, Láca Svoboda a Martin Kalous, a to konkrétně ve 13:39 minut. Závody odstartujeme tady, jak už jsme říkali, ve 13:30 minut. No a já poprosím, aby v tom pořadí, o kterém jsme teď hovořili, a i v tom pořadí, které si můžete přečíst na kanceláři, o které určitě víte, dokud je, že to ta bílá prosklená bouda, tak tam si můžete přečíst přesné pořadí, tak jak zase upojedete. A opravdu poprosím, abyste v těch časech byli připraveni. Jestli se budeme hodinu a do té doby, pokud budete chtít, tak se můžete svést také tím vojenským vozidlem, ještě pořád ta možnost je, dokud samozřejmě nepojedeme ten závod, no a také se můžete pro...